na brouka máš krátkou ruku. Tady jsem tu dítě lidí, kdo se vzteká, špatně vidí. Byl jsem tam a teď jsem tady. Byl jsem tady, teď jsem tam. Chyt světýlko ze zahrady, co ti pořád utíká. Zase vedle jako jedle. Jako jedle vedle zas. Ty máš kluku, krátkou ruku, kluku máš. Kde jenom ten brouček může být? Slyšíte, kmotříčku? A tady je. Co pak se ti stalo, broučku? Je celý potlučený a křídelko má zlomené. Kmotříčku, pomozte mi s ním. V chaloupce pod Jalovcem zatím maminka, Janinka a Beruška čekali, až se ti muští vrátí z toho svého svícení. Kde jsou dneska tak dlouho? Však oni přiletí, nebojte se. Otevřte, rychle! Co se stalo? S broučkem je zlé. Že on zase neposlouchal. Položíme ho tady na postel. Broučku, řekni něco. Ach, pane bože. Počkejte, Beruško, skoč pro rosu. No tak, Broučku, probuď se. Kde to jsem? Doma, ty můj maličký. Kde tě to bolí, Broučku? Všude. Počkej, za chvilku to bude lepší. Tak, a je to. A teď nám řekni, Broučku, jak se ti to stalo. Já už to víckrát dělat nebudu. Já, Janinko, měla jste pravdu. Stalo se to, jak jste říkala. Najednou taková strašná rána a potom tma a pak to moc bolelo. A já už tam nikdy nepoletím. Já už nikdy nebudu lítat. Ale budeš, hlupáčku. Do jara se uzdravíš, křidelko ti sroste a zase poletíš a budeš pěkně svítit. Ale jenom svítit, Broučku. A ne si hrát na honěnou, slibuješ? Slibuji, Janinko. Tak dobře, a teď už spi. A přišlo zase jaro. Všechno kvetlo, tráva byla vysoká a rosa rozhazovala své skleněnky po paloučku. Brouček byl zase zdravý a silný. Boule mu splaskly, modřiny se ztratily a zlomené křidélko krásně srostlo. Celé jaro létal svítit do zahrady s velkou hruškou a už se zdálo, že se skutečně polepšil. Jednou, to už bylo takhle na konci léta, se vracel domů, když tu uslyšel takové divné zvuky. Kdo pak ty jsi? Já jsem Verunka. A co pak se ti stalo? Já jsem byla u tetičky a když jsem se vracela, takže si chvilku odpočinu a usnula jsem a teď nevím, kudy domů, když já v noci netrefím. Neplač, malá, já tě domů dovedu. Kde pak ostáváte? V růžovém keři. Na mezi, před potokem. Aha, já už vím, tak pojď. Ty jsi takový hodný. To mě ještě nikdo neřekl. Pořád slyším jenom, buď hodný, buď hodný. A ty zlobíš? Někdy, ale to už je dávno. Ale na mě jsi hodný. Proč? Protože...
Už je pozdě. Poletíme. Drž se za mnou. Já ti budu svítit. Ty tak hezky svítíš. Verunko, vidíš? Už jsi skoro doma. A tamhle jsou naši. Maminko, tatínku, tady jsem. Teď už se nestratíš. Počkej. Bohem, Verunko. Počkej. Ale Brouček nepočkal. Honem, co mu křidélka stačila, letěl domů. Pozdrav pánbů, tatínku. Pozdrav pánbů, maminko. Kde pak jsi byl? Já musel jsem zavést domů Verunku. Verunku? Ano, ona seděla v trávě a plakala, že zabloudila a netrefí domů. A kde pak ostávají? Před potokem, na mezi v růžovém keři. A co pak ti řekli? Nic, já jsem honem letěl domů. No dobře, tak se najez a hajdi na kutě. Brouček spal a zdálo se mu o té červené Verunce se 7 černými puntíky a o těch jejich velkých očkách, která se na něho tak hezky dívala. Hned další noc uletěl ze zahrady dříve a hajdy před potok na mez k růžovému keři. Paf! Žluna! Pábu s námi! Žluna, žluna, žlunička, ta má hezká očička. Já jsem věděla, že přiletíš, Broučku. A jak pak ty víš, že já jsem Brouček? Tatínek mi to včera řekl. On se po tobě ohlížel, ale ty už jsi byl pryč. A taky povídal, že vám prý říkají svatojánské mušky a že svítíte lidem a jiným Broučkům. A Verunko, co pak děláte vy? My ukazujeme lidem, kam se dostanou. Jestli do nebíčka, nebo do peklíčka. A jak pak to víte? Sluníčko nám pošeptá, co a jak. My sluníčka sedmitečná, ať jsme kluk, anebo slečna. My jsme slunka maličká, od velkého sluníčka. Velké slunce svítí světu, dává život broučkům, květům. Všechno živé teplem hřeje, všechno zná, co kde se děje. Po každém ví, co ho čeká, co má rád a co ho leká, jestli rovný je či křivý i jak bude dlouho živý. Na sluníčko zavoláme a ono nám radu dá, podle rady zalítáme tomu, kdo se na to ptá. Když letíme z hora dolů, v pekle budem míchat smolu. Když letíme do sluníčka, dostane se do nebíčka. Kam pak se asi dostanu já? Tatínek říkal, že to záleží na tobě. Když prý budeš neposlušný, nebudeš mluvit pravdu a poctivě svítit, tak se do nebe nedostaneš. Broučku, víš, já mám tak ráda broučky, co tak pěkně svítí jako ty. To já a Verunko. Ty bys chtěla taky svítit. No, já, kdybych nebyla Verunka, tak bych chtěla být broučkem. Verunka chtěla broučka pohladit, ale v tom, kde se vzal, tu se vzal, stál mezi nimi Verunek, celý navstekaný a oči mu svítily jako čertisku. Hele, hele, kdo to tady je? Hele, ty kluku, co tady děláš? Já nic nedělám. Tady nemáš co pohledávat, rozumíš? Ale on Brouček... Brouček? Koukej letět domů, Verunko. A ty taky, kluku. Verunky jsou naše Verunky, rozumíš? Ale nerozumíš? Hele, hele, Veruňáku, tady ten nechce rozumět, že Verunky jsou naše Verunky. Hele, hele, Verunky jsou naše Verunky. Verunky jsou naše Verunky, rozumíš? Au, nestrkejte do mě. Rozumíš? Au. Hele, hele,
Jestli tě tady ještě jednou uvidím, tak to bude horší. Viď, Veruňáku. Hele, hele, jestli tě tady ještě jednou uvidíme, tak... Už si nezasvítíš. Tak. Sluníčko se už chystalo vykouknout za lesem, když se uválený brouček dokulhal do chaloupky pod Jalovcem. No konečně. Pozdrav Bůh. Co pak se ti stalo, broučku, že kulháš? Já jsem upadl na zem a uhodil jsem se. Do nožičky, viď? To tě sfoukl vítr? Ne, já jsem upadl. A hodně to bolí. To nic. Ukáž. Au! A bolí to. A tady? Jenom trochu. Dám ti na noc obkat zítrocele a rosy. A teď papej. Maminko, papej, papej. Brouček už je velký kluk, chlapisko. Tatínku, zítra zase poletím, nebojte se, já... A víc nám neřekneš? Já jsem zakopl a upadl jsem na zem. No, to se v životě stává i broučkům. Jen si dej pozor, abys příště nezakopl a neupadl na stejném místě. Jak to myslíte, tatínku? Abys příště neudělal stejnou chybu. Chybu? No, jak chceš, nechme toho. Poctivě sviť a lítej. No a když jsi na zemi, tak koukej, kam šlapeš. Dobrou noc. Dobrou noc, tatínku. Čas šel, běžel, utíkal. Listí na stromech žloutlo, červenalo. Podzim natahoval přes zahrady svůj pestrobarevný koberec. Brouček poctivě svítil. Z domova rovnou do zahrady, ze zahrady rovnou domů. K růžovému keři před potokem už nezalétl, ale ta červená, sedmitečná Verunka mu přece jenom nešla z hlavy. Myslel na ní, kudy svítil. Jednou takhle na sklonku podzimu letěl domů a uslyšel veselou muziku a uviděl broučka zlatohlávka, jak leží na zádečkách a cpe si do pusy jeden medový koláček za druhým. Zdař Bůh, zlatohlávku! Zdař Bůh! Co pak je to za muziku? A odkud máš ty koláčky? Už nemám. Ty to nevíš? Verunka z růžového keře má svatbu. Ona má svatbu. To se ví. A bere si mladého Verunka ze šípku za potokem. Toho, co má takový zlý kukuč, když se zlobí. Toho. Ale dneska se nezlobí. Dneska se směje. Podívej se. Támhle jsou. Počkej. Kam letíš jako splašený? Janinko! Janinko! Broučku, co pak se ti stalo? No tak, slyšíš? Janinko, já jsem tak nešťastný, ona má svatbu. Kdo? Verunka. Ta z růžového keře. A bere si toho Verunka, co mě tenkrát tak stloukl. Aha, to jak jsi říkal, že jsi upadl. Ano, ona mi řekla, že by chtěla být taky takovým broučkem jako já. A tak se hezky koukala, no a pak přiletěl ten Verunek a ještě s jedním do mě strkali, tloukli mě a nakonec se mnou praštili o zem. A co ta Verunka? Utekla. A pak už jsem tam nebyl. A oni mají svatbu. A já jsem si na ní celou dobu myslel. Poctivě jsem svítil, poslouchal jsem, byl jsem v jednom kuse hodný a mluvil pravdu. Jen aby mohla letět ke sluníčku, až se jí zeptám, kam se dostanu. No tak, broučku. Já vím. Ale Janinko, to, že jsem brečel, nikomu neříkejte. Za to se nemusí stydět. I velcí někdy pláčou, když je něco moc bolí. Ale... Neboj se, nikomu nic neřeknu. Všecko časem přebolí, uvidíš. Měl by ses oženit, broučku. Já se ženit nebudu. Nikdy. Ale jdi, proč pak by ses neženil? Každý se nemusí ženit. Vy jste se taky nevdala. To je něco jiného. Jak to? Žádný hodný brouček si pro mě nepřišel a tak jsem zůstala sama. To já bych přišel. Hlupáčku, to už je dávno. To jsi ještě nebyl na světě. A stejně bych přišel. Tak dobře, já ti věřím. Ale teď už jdi a přemýšlej o tom, co jsem ti říkala. Budu, ale ženit se nebudu.
to jsou řeči, že prý budu, že nich něčí, čas, že mojí ránu zhojí a být sám mi nedovolí. Jednou popálit se stačí, nevěsty jsou holky dračí, z očíček jim jiskry srší, až má jeden rudé uši. Ach jo, myslel jsem si na tu skeře a ta zabouchla mi dveře, já to vím a nejen tuším, na jiné už nezabuším. Když ta holka, když ta slečna, nevěrnice sedmitečná, Verunkovi řekla ano, tak je všecko dokonáno. Ach jo, poučení z toho mám, že zůstanu radši sám. No, uvidíme. Zimu máme na krku a třeba to své trápení zaspíš a příští jaro si na to už ani nevzpomeneš. I to ne! Uvidíš. Tak s pánem Bohem. A pozdravuj doma. S pánem Bohem. A Janinko, ať nezachumelíte. Bylo by bez vás na světě ještě víc smutno. Všechno ale bylo úplně jinak. Brouček mínil, sluníčko to velké měnilo. Začalo hřát dříve než jindy a vyhnalo jaro z jeho pelíšku na palouk do zahrad i do chaloupky pod jalovcem. Brouček se probudil jako znovu zrozený. Maminko, maminečko, je jaro, já mám hrozitánský hlad. Pust mě, ty blázínku, ty ses vyspal do divoka. A co pak se ti zdálo? Zdálo? Já už ani nevím. Tatínku, vstávejte, je jaro. Jaro? Nějak brzy. Tohle jaro mám ze všech jar nejraději. No, budeme muset vzadu přistavět světničku. A až si Brouček přivede nevěstu, tak se tam s maminkou odstěhujeme. A mladí budou hospodařit tady. Nevěstu? Ale vždyť já žádnou nemám. Co není, může být? Já žádnou ani neznám. A co k motříčkovi z Beruška? Beruška? Ta si ze mě dělala jen legraci. A pak? To je ještě holka a Berou. Vždyť si ji rok neviděl. To by se zdivil, jak vyrostla. To už je velká slečna. A moc pěkná. To by byla nevěsta pro tebe. No, já jsem... Ale kdo ví, jestli by mě vůbec chtěla? Třeba už má někoho jiného. Na to se jí budeš muset zeptat sám. Tak já se jí zeptám. Když říkáte, tatínku, že je taková pěkná. A hlavně hodná. Tak já letím. Kam? Ke motříčkům. Počkej, vezmi si čistou košili a učeš se. A je pryč divoch. To jsem zvědavý, jak tohle dopadne. Sluníčko hladí, trávu i kytičky, cvrček si ladí. Měsíček hádá, co dál se bude dít, koho mám ráda. A kdo chce rád mě mít, rád mě mít, rád mě mít. Beruško. Brouček, vítám tě. Dlouho jsi u nás nebyl. Já jsem měl moc svícení v loni. Já vím. Se sedmitečními sluníčky. To bylo jen tak. A to už dávno není pravda. Pamatuješ? Každý to ví na paloučku, tráva, kytky z bukusup. Že jsi velký křikloun, Broučku, že jsi ukřičený kluk. A pamatuješ? Ty jsi hloupá Beruška, ani lítat neumíš. Kolik bod má stonožka? No tak řekni, kolik, víš? Víš, mám tě... Pusť! Nepustím. Já jsem se tě přišel zeptat, jestli by ses nechtěla se mnou oženit. Mně se moc líbíš. Oženit? S tebou? To nemohu.
Jak to, že nemůžeš? Ty máš ráda někoho jiného? Ne, ale oženit se s tebou nemohu, víš. Proč? Protože berušky se nemohou ženit, ale mohou se vdávat. Ty beroušku! Počkej, a kdy bude svatba? Čípak. Naše. To se zeptej naši. Já se ptám tebe, tak kdy? Hádej, až přestaneš zlobit. Já už dávno nezlobím, tak počkej. A bude svatba. Já to věděl, já je viděl. To je jasné jako rosa. Juchu, zlatohlávku, to zas bude koláčku. Bude svatba, bude svatba. Jen aby byla brzy. Už mě nějak vyhládlo. A byla svatba. Věřte, nevěřte, ale byla. U broučků to jde ráz na ráz, když se mají dva rádi. A byla to slavná svatba, o které se na paloučku ještě dlouho povídalo. A tak si ji ani my nemůžeme nechat ujít. Beruško a broučku, podejte si ruce. Broučku, budeš mít berušku vždycky rád? Ano, budu. A ty, beruško, budeš mít broučka vždycky ráda? Ano, budu. Tak vám žehnám a žijte spolu šťastně. Ať vás životem provází světlo, pravda a láska. Děkujeme, kmotřičko. A ať vás žluna nespolkne. Solo ženichovi a nevěstě. Byla to slavná svatba. Tancovalo se, jedlo a pilo až do božího rána. Zlatohlávek byl tak předspán samými dobrotami, že se sotva kulil. A když sluníčko svými prvními paprsky poslalo měsíček na kutě, odváděl si brouček berušku do chaloupky pod Jalovcem. Tak, a jsme doma. Doma. Já jsem tak rád, beruško, že jsi tady se mnou. Já jsem taky moc ráda, že jsem tady s tebou, broučku. Ať sluníčko ve dne svítí, v noci zase měsíček. Ať se dobro zloby štítí, u broučků i lidiček. Pán Bůh s námi a zlé pryč. Dny a měsíce ubíhaly jako voda v potoce. Přešla další zima a všechno živé se probudilo do nového jara. Brouček s beruškou bydleli v chaloupce pod Jalovcem a měli se rádi. Brouček svítil, beruška vařila polívčičky a těšila se, až se brouček vrátí, sedne si ke stolu a bude si pochvalovat, co mu navařila. A brouček si pochvaloval. Tak to šlo den za dnem, vlastně noc za nocí. Až jednou to bylo jinak. Brouček se vracel domů, když uviděl zlatohlávka, jak na něho volá a mává. Broučku, broučku! Pak je zlatohlávku, dneska koláčky nemám. Ale za to máš něco jiného. Máš kluka jako buka. Cože? Já mám kluka jako... Buka! Juhu! Počkej,
Počkej, ty blázínku! Běž raději domů, ať nezmeškáš křtiny. Aha, křtiny. Tak já už letím, ty kluku zlatohlava. A víš co? Ty půjdeš našemu broučínkovi za kmotra. Za kmotra? Když já nevím. Doma jistě napekli spoustu medových koláčků. To je něco jiného. Tak já tedy za toho kmotřička půjdu. V chaloupce pod Jalovcem ležel v kolébce, kterou vyřezali tatínek s kmotřičkem, maličký broučínek a zvědavě si prohlížel všechny ty velké neznámé broučky, kteří se nad ním skláněli. Měl velká modrá kukadla, černé vlásky a docela maličká tykadélka. Pozdrav Bůh! Pozdrav Bůh! Kde je? Tak vidíš broučku a je z tebe táta. Podívej se, jakého máš broučínka. Ten je krásný, ale je nějak maličký. Však on vyroste, neboj se. Tak začneme. Kmotr vezme broučínka na ruku. A kdo pak je vlastně kmotr? Tady Zlatohlávek. Pojď sem. To si dojíš potom. Já vám ty koláčky zatím pohlídám. Hlavně ho nepuste, kmotře. A to ne. To já zase ne. Broučínku, křtíme tě živou průzračnou rosou ze našeho paloučku. Ať tě životem provází pravda, štěstí a láska. A ať tě žluna nepolkne. Panečku, to je hlásek. Ten ale umí křičet. Celý brouček. A jestli bude také zlobit. A děti musí zlobit. Broučku. Alespoň maloučko. Jak jinak by se poznalo, že se polepšili. Se mnou to bylo zrovna tak. Broučci zlobí, když jsou malí, a když rozum poberou, tak se spolu rádi mají, nebíjí se, neperou. Brouček broučku může svítit chaloupce i za okny, do křidelek vítr chytit, snad si do dne nosit sny. Ať sluníčko ve dne svítí, v noci zase měsíček. Ať se dobro zlobí štíní, u broučků i lidiček. Noci zase měsíček, ať se dobro zlobí štíní, u broučků i lidiček.